Já jsem Eva Nečasová, založila jsem před rokem a půl neziskovou iniciativu AI dětem a naším hlavním cílem je vytvářet materiály pro pedagogy, kterým pomůžou vzdělávat sebe a děti v oblasti umělé inteligence. Z mýho pohledu, já jsem se minulý rok hodně věnovala tomu, že jsem jezdila do škol, do sboroven, dělám to i letos. Je samozřejmě předpokladem, že ke mně se dostanou školy, které přemýšlejí progresivněji. Myslím si, že školy na to budou muset chtě nechtě přistoupit, protože tyhle ty aplikace generativní umělé inteligence, možná teď je máme jako nějaký externí aplikace, ale v blízké budoucnosti bude standardem tímhle způsobem vyhledávat na webu. Tyhle aplikace budou implementované do nástrojů, který učitelé běžně používají už teď. Takže ano. Děti určitě nemají s ničím problém. Děti jsou zvědaví, chtějí zkoušet nové věci a já jenom doufám, že my dospělým poskytneme dostatek prostoru na to, aby to mohli dělat. My máme takový tři pilíře. Tím prvním je, že teda máme přímý kontakt s učiteli a to nám slouží právě i k tomu, že vyvíjíme materiály na základě jejich požadavků a potřeb. To je pro nás hodně důležitý pilíř. Ten druhý je takovej, že pro ně vytváříme vzdělávací materiály. A ten třetí je, že se snažíme vymyslet, jakou formou je předávat zábavně. V tuhle chvíli je to teda projekt, který bude začínat od ledna. Jmenuje se Informatika GG a v rámci něž bychom měli připravit aplikaci, která využívá umělou inteligenci právě pro motivaci, zvýšení motivace žáků, pro pomoc učitelům a tak. Myslím si, že je důležitý, aby se na tom shodli konsenzuálně všichni v té škole. To znamená, aby vedení k tomu přistoupilo aktivně, aby pedagogové měli otevřené hlavy a chtěli to zkoušet. A potom k tomu právě přistoupili tím pádem systematicky, vytvořili si pravidla, vytvořili si kritéria na mikroúrovni, když třeba děti zpracovávají nějaký úkol, tak jestli můžou nebo nesmějí použít generativní umělou inteligenci a tak dále. A pak samozřejmě jedno z těch doporučení zní vzdělávat se. To znamená, já si myslím, že v současné době už existuje jako velký portfolio materiálů, který k tomu můžou využít. Můžou k tomu využít školení, které jsou taky v nabídce u nás na trhu v Čechách. Určitě, protože je to v tuhle chvíli vnímané jako změna. Generativní umělá inteligence do toho mainstreamu vstoupila 3/4 roku zpátky. Ten její vývoj je velký a samozřejmě společnost bývá vůči změnám dost rezistentní, takže ta otevřená mysl je základem pro to, aby se teda učitelé začali vzdělávat. Určitě. Vyšla studie Budoucnost vzdělávání podle Google a v téhle studii se nachází nějaký takový graf, ve kterém je vidět, v jakých oblastech může umělá inteligence, generativní umělá inteligence pomoct učitelům a administrativa jedním z nich. Ty další dvě oblasti jsou v hodnocení zpětné vazbě a ve vytváření vzdělávacích obsahů do hodin. Tak můj nejoblíbenější film je Blade Runner, ale to nevím, jestli to je zrovna ten dobrý příklad optimistický. Jinak mě se líbí film, nebo líbí se mi trailer k filmu, který jsem zatím ještě neviděla. Jmenuje se Svět po Youngovi. A to si myslím, že je možný pustit i s dětma. To se hodně zabývá tou etickou rovinou AI. A zároveň to není dokument, je to prostě hraný film. A myslím si, že celkem citlivě o tomhle tématu bude jako pojednávat. Takže to je nějaký můj tip.